A já jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Yes. A dneska tady máme Grow Up Obby a Venda se těšil na to, že tady bude zase hrát svého syna, teda mého syna. Maki, já ti, jak to říct, sedím stojíš na hlavě. Na hlavě. Sedím. A spíš jsi v mém mozku. Taky možnost. Dobře. Doufám, že se vám to bude líbit, když tak zanechte like a já si myslím, že my se tady dneska potrápíme. Určitě. Ne! Hned na prvním skoku, prosím, jo? Ok, tak můžete počítat smrti. Ty se neukazujou, no, to je pravda. No právě, že se neukazují a věřím tomu, že jich bude fakt dost. Proč mi zčervenala hlava? Já taky nevím, jak jí zčervenala hlava, protože jsem můžu už dvakrát. To je fakt divný. Jinak... Tej měl, nevím proč se Radical úplně zvětšil na to největší, když tej přesto skákal a má, byly tady obří kusy jeho těla. Ježišmarja. Já se přesto nedostanu. Já už jsem umřela teda dvakrát. Jediný, co je takový nezvyk, když jsme hráli nějaký grow up, tak obej, tak vlastně jsme to měli od Radicala. A my jsme se zvětšili vlastně po pravý straně a tady to máme tady jakože tady dole. Tak snad nám to nebude dělat takový problém, jinak Vendo, seš fakt jako pomalej a... Já jsem furt na začátku, já nevím, co se děje. Jako, teďko jsem chcípnul kvůli Radicalovi, protože já jsem mu skočil na záda omylem a on skočil a schodil mě. Jo, dobře, já jsem teďka tak trochu spáchala sebevraždu s sebou. OK. Ale už jsem tady, ale už jsem tě dostihnul. Má, musí být tak obří. Ale ta smrt se nepočítá, jo, protože za to já nemůžu. Takže taky to schodíš na Radicala? Možná spíš jakože by tady mělo být to udělané tak, že by se mělo dát procházet, přesně tak. Tady se zmenšíme pak. Dobrý, jsem nahoře, je to v pohodě. Já jsem takový jakože... Je. Poloviční mě přijde než norma. Vážně chceš takhle velká? Ne, budu malá. Dobře, já jsem si právě říkal. Budu malá, jenom tam jsem se prostě musela dostat, jako abych byla velká. Jezus, pará, to je zkuzavka? Jo. Já nemůžu přes to... dobrý. Kdyby ještě mizela zalámat, by bylo asi možná ještě lepší. Škoda, že tady není nějaká hudba do pozadí. No, to je pravda, že tady vůbec nic není. To je takový... Ok, jednoduše i tak se to dá udělat. Jo, musíme se úplně totálně zvětšit, budem teďko šrekov... Ne, proč se těžíš šrekové, nevím proč. Nevím, a tady musíš zase být úplně pidi midi a běžet o závod. Trošku jsem neuchytila svoji rychlost. Jakože nikdy bych nečekal, že jako mravenec se rozběhneš tak, že prostě najednou zjistíš, prostě potom kloužeš. No, jako jo. To bych vůbec jako nečekal. Vlastně tady to není, já nechám Vendu hezky projít. Musím říct, že třeba teďka tato velikost se mi celkem líbí. Jak ty seš malej a já trošku větší. Jo, já jsem teďko tvůj mladší bráška. Ne, to jsi! Dobře ti tak. To není dobré. Čím ona prošla? Červenou? Doprčit, červená to nebyla. Dobře. První je modrá, to vím. To ti klidně i ráda řeknu. Budu s tebou, okej, modrá. Asi žlutá. Jo. A teďko zelená. Jaká? Ne. A to není, takže modrá. Ne. Jo, modrá. Sakra. A poslední bude... No, zelená to není, tak to bude červená. Ne, taky ne. Tak žlutá nebo modrá? Zase modrá? Ty jsi to měl oddálený, že jo? Ne. A jak jsi mohl vědět, že to je modrá? Bože, jsem tam ještě byl, umřel, jako že jsem tam měl svý. Jo, vlastně ty se tam spawneš, sakryš, to mi nedošlo. Ne, já jsem tam měl svůj smrt, že jo, ještě furt. Jo. Aha. Nevadí. Tady se musíš zmenšit, ale hlavně si dávej bacha, že fakt jak se rozeběhneš, tak seš brutálně... rychleji, navíc nechápu teďka, lidi se tady zvětšují úplně jako do extrémných objemů.
Okej. A nevím, jestli to jako mám dělat taky, nebo počkat, nebo nevím. Hele, já nechci jako nic říkat, před chápu, chvilkou jsem... Že... No. Před chvilkou jsem tady něco viděl, jak kdyby to bylo něco, nějaká cesta ještě napravo, ale nevím proč. Ale je možný, že se mi to tam jenom ukázalo random, jo, nevím, co to no, bylo. No, se ti ukázalo určitě random. Oni se totiž, jak to říct, tady ty bloky mizají. I takhle. Okej. Okay. Takže já to vezmu taky stylem, že to taky pro... Dobrý, to by tam nesmělo chybět jako něco vevnitř, jo? Jasně. Tam prostě chyběly ty bloky, když Venda začal skákat. Dobře, tak to přeskáču, klasika, tak... Ne, museli se tam rozpadnout jeho... Věci nohy? Jsem chtěla říct. Nohy. Jeho tělo. Jako, asi jo, no. Počkej, já budu... Teď jsem velký brácha. To mi dělá někdo naschval. Si klidně buď velký brácha, ale dobrý, mám to a jdeme nahoru. Ježíš, tady to mizí. No, to je nepříjemný, co? Věřím tomu, že ty jsi to věděl a udělal jsi to na schvál, že? Jo. Jo. Chvíli. Pardon, já nechtěl, no. Co? Ty vole, tady nějaká holka se mnou o to závodí, chápeš to? Když se zmenším, budu rychlejší, protože když jsi zvětšila, tak jsi rychlejší nebyl, byl jsi pomalejší. Aha, to ti nepovím, no. Počkej, tak teď nevím, jako... Možná máme jít po rohu. Protože já jsem prostě tam šel a taky jsem umřel. Ne, po rohu to nejde. Po musíme to... potom zeleným. Okej. Okay. Sice já jsem taky skočila na to zelený, jo, ale... Jo, jo, po zeleným. Zmenším se, abych měla, jak to říct, větší prostor tam, kam můžu... Jo, můžeš mi říct... WTF? Tak se zmenšovat nebudem. No. Hej, to je fakt divný, ale já už to teďko dávám. Čím je problém? Já nevím. Jinak, ne že ne, ale byla tady holka, co asi jako tak trochu hackuje, tak trochu. Jo. Nebo se nám to tam teprve ukáže? Co myslíš teďko? No tady hackuje, chodí úplně vedle. Jo a jo. Ale tamhle ta taky, takže tím pádem asi se tam něco objeví. Je. Yeah. Jinak nechápu tohohle toho typu, který se furt zvětšuje a zmenšuje, jako chápu, že to je jeho funny, ale ostatně to teda sra. Teda... Já budu někoho škrtit. Ale těch se na škrcení. Jo? Maki si pro tebe přijde a uškrtí tě. Ježiši, jen to ne. Jen to ne. To nevím, kde bydlí. Zjistíme. Zjistíme. Okay. Yeah. Nečekala jsem, že tam bude ještě něco, co tam asi očividně nemělo být. Ale kašlu na vás a běžím. Možná tady bude fajn, když se nebudu zastavovat, protože vy mi to úplně totálně kazíte. Jo, zvlášť ten miniaturní radikál teďko. Dobrý. Jo. Okay, tak ještě tady si zmenším, dobrý. Po zeleným. No musíš... tady to někdo ochcává. A tady zase někdo je až moc veliký. Jsem tam! Super. Já bych taky ráda, okej. Okay. My jsme tady na konci a oni tady jako dělají co? Tohle konec? Asi očividně jo, ne? Jo, jo. Jasný, už vím, proč byli ve vzduchu, oni si vzali tohle, to mě nenapadlo v tu chvíli. Jo, to je jak pravda. To člověk nevidí, ale čekla bych, že to bude teda upřímně delší. Jo, a budou teda se taky, tam no. Víc využívat to, že se zvětšujeme a zmenšujeme. Zmenšování jsme použili jenom jednou. No, v podstatě jo, no. Dvakrát. Teďko po třetí, hle. Co? No, ne, já jsem spadl, já jsem byl miniaturní. Jsi byl miniaturní, já tě právě neviděla. No, ty jsi byl tak malý, jo? Jo. Ale je fascinující, jak prostě to peklo, že když jsme malí. Jako prostě jako kdyby to bylo let. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Jo, tak trochu se mi seká moje půlka těla. Jo, ty moje ruce. No. Jo, přesně. Doufám, že se vám to líbilo. Škoda, že to není zapravý delší a navíc, aby se tam víc zvětšovalo, zmenšovalo. Škoda.
třeba někdy jindy, kdybyste měli nějaký takovýhle oby, tak mi dejte vědět a my se určitě zahrajeme a škoda, že jsme více nepotrápili Vendu třeba příště. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.